Já si myslím, že tyto akce jsou velice důležité. Armáda se musí otevírat veřejnosti a veřejnost musí vidět, co armáda dokáže a co armáda dělá. Tak armáda je dneska na špičce té veřejné popularity a úcty. Co se týká účasti armády České republiky zde na airshow v Roudnici, my již několik roků spolupracujeme s organizátory této akce v letošním roce. Kromě letecké techniky, tak je doplněn i ukázkou pozemní techniky.